Čau, Pavle. Čau. Čus. Tak já si tě můžu nastreamovat, tě slyším tady pořádně. Já. A taky streamuješ teďka, nebo? Ne, já mám dneska day off, já točím taky, jsem teďka byl nějaký nechcípanej, víš, já jsem před pár dnama nějak to trošku nějak chytil někde, nevím, ty vole. Víš, co bylo teplo, říkám si, jo, už budu zdravý, už nic nechytu, ne, a najednou dvouma, si je No vidíš, znáš. počkej, já jsem slyšel o tom turnaj teďka toto půl mega. No, něco jsem o tom slyšel, o tom streamerským, ale to vím až teďka, no. A je to mezi streamerama, jo, hrají to jenom streameři, říkáš. Se tam přihlásit 40 streamerů nebo co a těch top 8 jako největších si vyberou pak ty ostatní, jo, k sobě nějak. Zavřu jí. Hezky. Ona skřínka na turbo budu, dej ječka, tam můžu dát. Tam mladu by tady to. A do bič! Do bič! Pojď! A ti věřím! Nice. Ty věř sobě, ty jsi to zabil. Pojď pušovat. Hitují miniony, který mají hodně HP. A tě dorazím já. Pušujem. Na hitují další vej už. Se to rychle pušnout a jít back, jo, hejka. Jsem udělal to budu, že tady zůstaneme. A poser si to. Až mám to 1. května a v finále 29. Zajímavý. A jak jsou rozdělení ty ceny? Kdo vyhraje kolik? To bude na týmy, že jo? Ty, ta částka se rozdělí na týmy, vole. To jsem neřekl, že nic nedělám. Dobře. Ne, to je s***ně. Blokláš Ečko, jo, ale jo, blokla i Q, že? Blokla, to může, a i mě Q, ne? Na Komorka nádá Black Shield a projde tím, tak si vede to má to samý. Ne, že blokla dva spoly najednou, víš, že mě blokla Q a to by Ečko, to přišlo. Takhle, já nevím, on to funguje asi nejvíc vod. Kvůli Sandru? Jo. Víš to? Jo, jo, dobrý, pohoda, čo? Pojď tam Včko do těch zadních třeba, až přijdou. To je nádhera. Vem jednoho třeba, toho přednějšího. Tak to hodně, jo. To řekne jednoduše, čím víc adové pošlete, tak tím pro vás udělá větší zábavu, že jo? Nooo! Ne, tak jako, nevím, já jsem dá se tak říct. Jako dá se tak říct, jo. Uo, mám to. Jde za to, abyste se bavili, ne? Na kombi to tam? Oj, bohužel. Hej, prostě já jiný se trpnu, ne? Hraješ platině ku první ten, co stakuje ARčka? Co myslíš? To je ten Hubris, nebo jak se to jmenuje? Na misku. Na misku tam koupit? To bych nedělal. Vlastně jednoduchý, viď? A jdu prostě, já nevím. Nevím, jo. Dávej, drž. Smahnout, která utíkají. Zapoj si vyder, kro. Ty si pořád utíkají. A to musí dát kill, ne? Aby ti to dávalo. On ti to pak vyprchá, ten Hubris. Am! Až to? Nič, no. To ještě sever tam je. Kivaro. No, to jsem asi pochcel, no. Já nemám žádný attack speed. No, dobrý pokus to byl. Asi jo, ale jak mám malý attack speed, tak je to na h***o. Já jsem si cancelnul kvéčku, actually, jak si, já nevím, nebo ona byla za dobu, že jak cancelnul ho mě, asi, nevím. Kolež vidí. Teď, udělá chybu, teďka udělá chybu. No, uvidíme, jestli udělá no, chybu, no. No, už mě, no. Damage dávám. Jukuli. Jukuli. Dobrý. Tak tam dáme tohle teda, no. Nebo, jo, si tam. A to ještě, že půjdu. Tam ale jsem drafnul keři tady. Pomoc! A já musíš tu quest dát trochu líp, ale. No, ona skočila, no. To si musí počítat. Já vím, no, musíš vždycky počkat, až ona skočí, no. Musíš dělat jakoby, ne vyloženě na ně, ale víš jak, tak aby je to zasunovalo. Jakoby tím krajem je trefit, no. Je to takový těžké, to taky neumím za Veigara pořádně, no. Musí to trefit, no, taky. Na Veigara, no. Ale. Já jsem... To netrefil! Wow, ty jsi bowler. Proč jsi dal Erko, ale? Ty to nevyžíráš, se zdá, ne? Teď je Erko, teď to na kombi celý. Všechno tam jde, všechno. No, vidíš, ty vole. Nečekej, jsi tam spolu má. To mě utíkat jenom, no. Makám na tom. Jich tady nějak vela koukám. To hej. Aha, a nic no. A jsem měl flashnout. A tady to se, ale ono to zmizí, jako když je to na ten stack, že jo. A to tady do toho nějakou počistit, jestli tady něco je. Třeba je zavadit.
Sleepli jsme tam, no. Jak jsi říct, že to uměl Viktor, no, ale nemá Airquake, že jo? Tak on tam je fiddlestick, já se netrhl klec a jak to pak fiddle, no. No, dobrý, jo. Kurve. Zůstane to, ale obnoví se to na killu. Aha. Jo, takhle tak stok funguje. Tak to jo. Tak já na... Ne, nejde to. Tak já nevím, to nejde mo. 140 z něho je, ty píč. Tam ho lidám. Yasuovo Hornado, ty vole, to je dobrý jméno. Hele, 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 hele. Půl sem. Počkejte, já to nemám, to jsem postavil. Tak nic. Hej, já myslím, že to nemají vizi, ne. A oni tam prostě nějak viděli za roh, viděli. Mají asi žeru hodně tvaroh, že viděli za roh. Pohodě. Oh. Hej, mám debič. Zabijem, ne. Jo. Dobrý. 140, ty vole, to je bída, fakt. Větší minion. Chytí. Teď. Ale on radši na mě, nechá se zabít, než aby utekla. No dobře, utekla. Já jsem ji měl v kleštěch, v kleštích. Tak může jungler co jí smajtovat. Ty pičo, dobrý. Holy moly. Já jdu na top, parvit. Zavadí u barona a pak mě kavruji na topu, aby mě nezabili. Ona jde hitka do mě! Není, nem. Vyřízený. Kurva, co mi vzal 3/4 HP, to mi řekni. Vážně. Krát. Lol, tak to se naběhlo. Dobrej stun. To ti nechám, ať máš killy. A on to nějaký den, hajzlu. Já mám šanci, no, já mám damage, já. To ní, kurva. Jsi tam, ale... Já jsem jí dal, kurva! Bože, vyřešení, vole, vyřešení, jen draka. Zak si farmí top, ty vole, to je borec. On tam asi zabíl Gnara, ale ne, nebo někoho, hádám. Já jdu robot, teda. Zavardí tady jungle třeba. Tady zavardí, tady dej vardu a tady. Jak jsem napingoval, tak tam pojď vardy. No, já... Jo, jo, dobrý, já tak backy, no. Ojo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 j
to zní čas, no, možná se mnou. Tady nezabije, když nemá nic, ty vole. To je sranda. No ty dány musíme první, no. No tak já nemůžu, když mě dá ER, a to pro mě. No tak já do ní musím první. Někdo musí se chytit nějak, no nevím. Hej, kombo celý, exhaust a zde zóny asi, no. Tady máš. LOL. What the f***? Zero, no tyjo. No dobrý, jo. Jsem si zase neviděl, jak mě viděli, ale to Sivir čekala tady v tom buši, vole. A Lisandra skočila přesadit prostě, no. Mrkněte, co, čím se prohřešil, posuďte. Ty vole, co jsem mu vzal? Můj damage? Koukám, no. Můj damage, ty vole. Jasně, je tady, no. Ale! Senior, ty na tisíc prstů. Mám, tisíc! A teď jde mi jančit. Teď tě vyjančit, zabít a ukončit. Teďka to zabije, no, ale já nemrkvá, že jo. Že mě vypíl, jo. Tady mě plašovává Viktor, tu. GG, no, to mi nepomůže asi. Já jsem 5v3 a nikdo mi nemohl tady pomoct spílovat Viktora. Proč všichni skočili pod tower? Já, no. Mám to! Tyba, no. Vidím, jeli se drá na Marzák a... Hezky pár. Zatím to dáváš dobře, zatím to dáváš dobře. Kurva mi slovuje, to je její tady p***na tady. Tak opa, dík za hru, jo. Já jdu asi dát něco, nevím, tu zahrát něco, no, něco solo něco asi. Pro, něco pro sebe si zahraj, no hele. Tak, tak, něco, co mě baví třeba. Nebo akorát, že mě to nebavilo, to bylo fajn, tady to akorát, jsme nevyhráli, ale to nevadí. A díky, díky šéfe, to už se daří, třeba později dáme ještě něco třeba.
ormašťovně. No bomba no. P***o vole. Asi jdem divovat ty vole. Týme. Já to mám, proč tam vůbec běžím k***a? Ta brána je úplná p***a. Dangerous size, I like that. Oh, cool. Hezky, to je borec ten pak, tyjo, co mají. Aha. Gin Ice Wave, no. Přesně tak, vole. Všecko jsem to vzal, všecko. Obě hrabe. To hajzlu, to byla Briar, že? Můžeme dát hru hery, no. Třeba. Všecko čutlu, dívej. Úplně A, kurva. Všecko ne. GG bratře, kde je furt ten pajek, on tady většině není, vole. On ne, hezky jsi to chytl, brácho. Dobrý, mám asista z toho, že jsem ho healnul. Tady je, vole. Už i tady je ten Darius. Ty vole, to je na vykropení úplně tady. Do pí... No to flashla, to je fajn. Braum štít a GG no, jako jo no. Vyprtný je Braum Shield. On tu dá! Mu dá Shield Braum normálně z runy. Chápeš to? Oni jsou tady tři? Ty vole. Proč se tam otáčíš ty k***e? Jsi to byl muset cestit zkušit. Sirim čakem, tam budeš. Tak mě pomožte někdo! Nebudeš učit, kamaráde! Je ti to jasný, kamaráde! Otrval Dominiona, lol. Ej, proč furt se mnou není nikdo, kámo? Můžeš se mnou jednou bejt na tom midu do p***i? Je to tak těžký? Proč jsi tady vůbec? Proč jsi tady? Teď tě vykropím, dívej. On má šérko, on má šérko, potom oni zabili celý můj tým, on má šérko. Nic je, GG bráko, dal bych FFA. 900 paren, tak? No, aspoň tak no. Ty vole! Píšte, on to netrefil, ne? Dobré. Je dobrý jo, je tam hodně counterplay na tohle. Fakt že hodně no. Ty jo, jaká šleha. Bum je. Ty jo, jsem za myč. Vyřízený, ale asi dám R-ku na hojiv kýr prostě no. To byla chyba od něj.
Jaký to má bomby tam vyskane, já dám prostě Gina na dva hity, vole. Úplná insanita. Házej shield, vole. Kurva, já ne. No, tak vás vyhráli, ty vole, sám to ježí. 50 000 damage. Zed dal víc, no. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.